Napadlo mě, že bych vám měl napsat článek na téma příprava nemovitosti před prodejem. Vy z vás, který chcete prodat svoji nemovitost dobře a rychle a pokud možno za tu nemovitost dostat co nejvíce, se tato příprava nemovitosti týká. Pro vás, kteří vaši nemovitost prodáváte nebo chcete prodat tak, jak stojí a leží v tom stavu, v jakom je nyní, je tato informace taky hodnotná, protože vám pomůže vaši nemovitost prodat rychleji a pravděpodobně za ten prodej získáte více, než kdybyste tu nemovitost nepřipravili. Více o tomto tématu tedy najdete v článku pod tímto videem. Pokud byste si nevěděli rady, anebo chtěli nezávazně poradit, pomoci, neváhejte mě kontaktovat na uvedeném telefonu nebo e-mailu. Rád vám pomůžu.